Co když by váš CRM mohl sám sebe nastavit, sám fungovat a také se přizpůsobit pro vaše agenturní klienty? Zatímco se soustředíte na to, co vám skutečně vydělává peníze? Vedení podnikání, ať už malé, rostoucí nebo rychle se rozvíjející, je náročné. Ale tady je pravda. Máte CRM, které sotva používáte. Nepoužíváte ani 10% z něj, protože nemáte čas ani znalosti, abyste ho správně nastavili. Nebo přemýšlíte o tom, že si jeden pořídíte, ale máte hrůzu z toho, že vyhodíte peníze oknem za dalším nástrojem, který nikdy plně nevyužijete. Nebo hůř, vkládáte všechno do svého současného CRM čas, energii, rozpočet a nedostáváte absolutně žádný návrat na investici. Seznamte se s Risivo revolučním CRM s poháněným AI, které za vás udělá 90% práce. Vy, jak to funguje, přispíváte pouze 10% svého času. AI virtuální asistent se postará o zbývajících 90%. Společně získáte 100% funkčnosti a návratnost investice do 30 dnů. Vašich prvních 5%. Jednoduše poskytněte základy vašeho podnikání, odvětví, podrobnosti o značce, cílovém trhu a hlasu značky. AI to uloží a automaticky vytvoří celé vaše CRM prostředí se správnými marketingovými strategiemi od prvního dne. Vašich druhých 5%. Stačí zkontrolovat, požádat o úpravy a schválit, co AI doporučuje. To je vše. Nastavte si kompletní cestu potenciálních zákazníků a zákazníků za hodiny prostřednictvím jednoduchých chatových nebo hlasových konverzací. Žádní odborníci na CRM nejsou potřeba. Žádná školící videa. Žádná složitost. A tady je místo, kde agentury vyhrávají velké. Risivo je plně bílou značkovou SaaS platformou. Obrandujte ji jako vaše CRM. Vaše logo. Vaše barvy. Vaše doména. Získejte neomezené klienty a rozšiřte svou agenturu bez technických problémů. Spravujte více klientů z jednoho hlavního panelu, zatímco každý klient dostane svou vlastní značkovou zkušenost. Je to jako mít vlastní CRM společnost, aniž byste ji museli budovat od nuly. Ale Risivo není jen chytré, je nabité revolučními funkcemi. Unified Conversations, e-mail, SMS, WhatsApp, Messenger, telefonní hovory, vše v jedné schránce. Dialer s umělou inteligencí, automatizované inteligentní volání, které ví, kdy a koho volat. Obchodní akcelerátory, pracovní postupy a automatizace běžící 24/7. Chytrý kalendář, AI optimalizované rezervace schůzek a připomínky. Week Engine automaticky zachytávejte, hodnotěte a pečujte. Marketing Arsenal, spouštějte kampaně, které skutečně konvertují. Media Vault, centralizované řízení aktiv. Reputace Guardian, sledujte a chraňte svou značku v reálném čase. Inteligentní reportování, AI generované poznatky bez analýzy paralýzy. Plus desítky dalších funkcí k objevování, všechny poháněné AI, všechny navržené tak, aby pracovaly pro vás. Nejlepší část? Nemusíte se nic naučit. Spustíte počáteční nastavení se svým AI asistentem a on se postará o všechno ostatní, 24/7 bez přestávky. Žádný trénink. Žádné tutoriály. Žádné frustrace. Jen výsledky. Je to jako mít vedle sebe navždy kombinaci CRM a marketingového experta. Risivo se spouští 1. června 2026. Připojte se k čekací listině nyní 14-denní bezplatná zkušební doba, 1 měsíc beta přístupu a navždy 50% sleva. Investoři, získejte přístup k naší soukromé platformě s finančními údaji, prezentací a předpověďmi. Risivo CRM. SaaS platforma, která konečně pracuje tak tvrdě jako vy.